Čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska si zasoutěžíme. A zasoutěžíme si o World of Tanks jeden klíč a vyberu 3 výherce a těm potom ten klíč napíšu na Facebook a poradím jim, jak se ten klíč dá do hry. A my se vrhneme k tomu klíči. Klíč pro začátečníky, takže když jste začátečníci, tak tam dostanete T-127 tank, dostanete jeden garážový slot a 3 dny premium. A pokud jste už hráli, už hrajete vodko deal, tak dostanete jeden garážový slot a 3 dny premium. Takže vyberu, soutěží se o tyhle 2 kódy. A jaký jsou vlastně podmínky? Podmínky jsou dát like na video, dát odběr k mně na channel a dát takový ten zvoneček, který je vedle toho. A potom napsat nějaký komentář o vodku. Třeba hraju rád vodko, nebo já nevím, prostě nějakou třeba blbinu o World of Tanks. A potom vyberu 3 lidi, který si přidám na Facebooku a těm potom napíšu ten kód a pomůžu jim nainstalovat do hry ten kód. Není to nic složitýho, jenom se jde prostě na ty stránky a to. Takže jo, my si zasoutěžíme o tohle. Budu dělat ještě 2 soutěže o tyhle klíče, ale to už bude, kdo hraje na Xbox One a na PS4. Tak pro ty potom udělám taky soutěž a taky to jsou klíče, ty vám zatím nebudu říkat, co obsahujou a jo, my se teda uvidíme při dalším videu, tohle by bylo z dnešní soutěže všechno a zatím čau.